Dobrý den, vítejte zpátky na Charlie's Factory. V minulém videu jste viděli, jak jsem rozbaloval Mystery Box za 10 000 korun. Dali jste tam přes 20 000 lajků, hranice byla 5 000. Jste neskuteční. Na tomhle kanále už je přes 30 000 lidí. Takže pokud se chceš přidat do naší komunity, tak dej hnedka teď odběr. Tady klikni na to tlačítko dole, dej tam zvoneček, ať ti neutečnou nové videa, protože dneska si budeme rozbalovat Mystery Box za 20 000 českých korun. A budou tam jenom tenisky, takže sneakers Mystery Box. Pojďme na to, pojďme se kouknout, co mi to došlo z toho posraného eBay. Klasika, ať nikdo neruší, tady se prostě dneska pracuje. Jsme tady, máme tady package za 20 litrů. Co v něm je? Jsou v něm tenisky. Jaký? To se teďka dozvíme. Ještě předtím, než ale začneme rozbarovat tenhle balík, na který jsem tady čekal 2 až 3 týdny, na mém Instagramu právě teď běží soutěž o tuhle skvělou věc, což je Hypelev. Je to tenhle display, v kterým se točí teniska. Levitační věc, což znamená, že máte nějaký magnet, ten dáte do tenisky a může se potom vaše teniska takhle točit tady v tomhle přístroji. Jo, to tam teďka soutěž, tahle věc je docela expensive. Je fakt skvělý se do této soutěže zapojit, protože mít tohle zadarmo, why not? Dáme to bokem, 20 litrů utraceno. Já mám nůžky, já mám nůžky. Počkej, jsem zpátky s nůžkama, jdeme na to. Já mám vždycky strach, že do toho říznu, ty vole, do těch tenisek. Zase tady na to dívám pár dní. Odděláme pryč přebytečné plasty. Here is your mystery box, enjoy it. Poděkování. Halvíku, můžeš to jako ukázat, jen tak jakože jenom nakoukni. Dobrý. Jdeme to rozbalovat postupně a pomaličku. Vytahuji první krabici. Já ten mystery box dám dolů, ať mám čistý stůl, jenom. Jenom Preston, tvoje tričko jak mikino a mikino jak bundu. Co to tady máme? Nikeová krabice, Supremeový logo. Už teď víme, že to bude Nike se Supremem kolabo. Ano, jsou to Air Forcey, co teďka vychází každou sezónu. Máme tady 9 velikost, co bych mohl fitnout, což znamená, že to jsou 42 a půlky. No tady máme červený tkaníčky k tomu. Jsou bílý. Vytáhnu je a hned si o nich něco řekneme. Air Forceová silueta, skoro každý z vás zná určitě Air Forcey, je to skvělá a pevná bota, celá kožená, jsou to teda bílý Air Forcey se Supremem, ikonické box logo tady u paty, k tomu ikonický tkaničky červený, který budou určitě lepší než tady ty hnusný bílý v tom, aspoň to bude víc vypadat, že to je Supremeový. Vychází každou sezonu, což znamená, že jaro, léto, podzima, zima, tak vychází tyhle tenisky, takže můžete teďka určitě ještě chytat. Já teda mám bílý, zkusíme fitnout, jestli jo, tak si je nechám. Jsou teda ve dvou barvách, bílá a černá jenom. Pokud máte tyhle tenisky, tak jste šťastlivec, pro tyhle jsem přesně chtěl, takže děkuju. Ale neprodávají se nějak draho, ne tyhle ty? Ne, neprodávají. Jsi docela číp, že? Cena těchto Air Forceů je 155 euro, což znamená něco okolo 4000, takže budeme prostě počítat 4000. Co tady máme dál? Pojďme tohle. Trošku v devastovaném stavu, ta krabice. Ty vole, tak to je příjemné, no. Hned tady máme název Kim Jones, což je direktor a designer pro Dior, takže uvidíme, co tady máme s konverskama, to budou možná ty, co teďka nedávno vycházely. 7,5, to znamená, že to jsou 41. Ještě ke Kimu Jonesovi, tak on dělal, myslím, mají chvilku designera pro Louis Vuitton, a tak se koukneme, co tady máme. Ty jsou hezký, no. Ty jsou fakt hodně hezký. Designová bota má hodně prvků, jako třeba tady tyhle tkaničky, které jsou vážené nějakýma plastama. Je to normální klasická silueta konversek. Máme tady hnedka kolabo s Kim Jonesem. Tenhle drop se ne všude vyprodal, což znamená, že úplně žádaný tyhle tenisky nebyly. Koukneme se hnedka na cenu, protože mě zajímá, kolik stojí tady tyhle tenisky. A teď jsem se díval, stojí 160 euro. A jde jenom za retail, za víc najdou. 160 euro, což znamená 4100, něco takového. Dneska to vypadá, že to bude možná prodělečný, protože tady máme ještě troje tenisky. Tyhle jsou docela na hovno teda. Jako docela jo, jako ty Air Force dobrý, já to ponosím, víš co, ale tohle vypadá dobře, ale to je to hovno. Nike Dunk Low Retro. 45,5 a tak to nic, kluku. To je možná tak pro tebe, vole, a i tobě by to bylo velký. To je pro nějakýho typičo, ale tak si to nádherný.
ty vypadají hezky. Máme tady klasický Dunky Low, jsou to v Royal barvě, taky se jmenou Hyper Royale. Na to, že jsou docela krásné boty, můžete se na to kouknout v modrý Royal barvě, tak šli jednu dobu pod retail, co si pamatuju, tady tyhle tenisky, na tím jsem se zrovna úplně díval. A teď jdou za myslím 3,5 tisíce korun, což je dost pohodně na tak krásnou botu. Tak jo, pojďme dál, 3,5 tisíce korun. Zatím profit nic moc, no, uvidíme. Jordan krabice. S tím mám dobrý zkušenosti. Máme tady Air Jordan 1 Mid 44,5. Mimo jsem nazval lolku, vole, dneska slona. Jsem zdravý. Oh shit, boy. Kámo, to jsou nádherný, no. Máme teda, jak v minulým díle, tady zase midi. Tentokrát je to Metallic Red, je to protože jsou červeno-černý, metalický, mají červený swoosh, Wings logo a podrážku. Jsou teda krásný, mě se hodně líbí, jediný co, tak oni nejdou moc vysoko, protože jsou to midi, takže stojí normálně, jak stály skoro okolo retailu, jenom myslím něco cca plus, netka si řekneme. Midi vyskočili skrz TikTok, začaly být hrozně hypovaný, takže se hodně kupují ve velkým. Nic extra zajímavého ty boty nemají, takže tam není nic extra zajímavého ukázat. Řekneme si hnedka cenu, jdu se na ní kouknout. Kluku, zatím jsi nevydělal. Cena těchto tenisek je 2,5 tisíce cca, něco okolo 100 euro, jenom víc to nejde, takže nic moc. To všechno obyč zatím. Jako nic zajímavého, že? Jako tohle designově docela hezký, ale jako cenově na hovno, prostě no, tenisky. No. Jako nejvíc mě baví Air Force, ale to je klasika. Máme tady poslední. Albíku, můžu ukázat, že to je prázdný. Je to prázdný. Máme tady poslední krabici Nikeovou. Jsou to Air Jordan jedničky. Retro High OG dokonce, jo. Bacha na to 9,5. Jdeme se kouknu pod poklopec. Co to bude? Jaj, tak tenhle profit nebude nic moc, no. Víš, co to je? Hmm. Jsou jedničky po ty, na co teďka vycházely, no. Mě ta kolorvej baví, ale jako cenově jsou fakt na hovno ty boty, no. Hlavně hrozně moc lidem se nelíbí jako tady tohle, že jo. Že tam není klasický prostě. Máme tady teda Air Jordan 1 High OG, který se jmenují Patina. Je to skrz to, že mají působit tak trošku rezavým dojmem. Jsou takový jako narezavělý. Jsou to tenisky, které teďka vycházely nedávno. Šly dokonce v nějakých velikostech pod retail, což znamená, že ta bota je jakože dost nechtěná, no. Já nevím jak vy, ale mně se třeba jakože... Když jsem je viděl, že padaly, tak jsem oni jako se mi nechtěl kopnout, ale teďka, když je mám v ruce, tak nejsou dost tak jako úplně hrozný. Mě ta barva docela baví, že třeba to dám k nějakému kabátu nebo k něčemu. Jako nejsou škerlí, jako in real life jsou daleko hezčí než na fotkách. Že? Jako milionkrát, no. Jako když tomu dáš potom ještě tady ty tkaničky, nemusí to být úplně hrozný, ale není to nic podle mýho gusta, no, jakože reálně. Další retail, kluku. Jsem z toho docela zklamaný, no. Jako tady mám tady tenisky, které jsou většinou jako pod cenou, no. Tentokrát jsem to objednával úplně od jiného člověka, abych jako zkusil jako celý portál eBay. A teď mi došlo tohle, no. Takže máme tady teda patery tenisky. Tyhle dvoje si možná nechám. Zbytek hodním resellerovi, ať to prodá. Máme tady Supremeové Air Force 4000, Patina 4100 za retail prostě, potom Metallic Red 2500, Dunky Hyper Cobalty 3200 a Kim Jones Conversky 4100 retail cena. Kolik tam je, tak? Kolik si myslíš? No určitě ne 20 000, to bude tam třeba 16 nebo něco takového. 17 900. Tak tentokrát jsme prodělali 2100. Plus nepočítám dopravu, tyho zíbe, jo. Takže jsme prodělali něco okolo 3000. No jo, takhle to vidíte. Předtím box byl výdělečný, tentokrát je prodělečný. Co se dá dělat? S tím do toho jdeme, že jo. Dneska jsme si otevřeli box za 20 000. Předtím padlo hrozně rychle těch 5000 lajků. Dejme teďka 10 000 lajků. Když tady padne, objednávám hnedka mystery box za 30 000 korun z eBay. Uvidíme, co tam bude za tenisky potom. Jak říkám, tyhle dvoje si nechám, zbytek hodím pryč. Já jsem Charlie, sledovali jste video na Charlie's Factory. A nezapomeňte, na mým IG v popisku videa můžeš soutěžit o tuhle parádu na levitující tenisku. Mám ji tady hnedka vedle sebe, kde mi levitují tenisky od Albíka a Customy. Takže děkuji, že jste se jednou dívali, 10 000 lajků, další mystery box a v dalším videu si ukážeme lokální brandy, který budu testovat, protože jsem se objednal 5 lokálních značek, ať už ze Slovenska nebo z Česka, a budeme se dívat na kvalitu, cenu a rychlost doručení. Díky a mějte se. Zdar.